Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu a přeju krásný den s dnešními aktualitami. Uděláme maximum pro to, aby nebyl přijat pandemický zákon, který je protiústavní a zavádí covidovou diktaturu. Předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová z TOP 09 svolala na 1. únor ve stavu legislativní nouze schůzi sněmovny k projednání novely tzv. Pandemického zákona. Jehož platnost má ke konci února skončit. Pandemický zákon hnutí SPD kritizuje od samého začátku a považujeme i tuto vládou předkládanou novelu za další legislativní paskvil. Jedná se v podstatě o kodifikaci nouzového stavu, který je ale součástí opatření v rámci ústavního zákona o bezpečnosti, kterým jsou občané omezováni na svých právech. A proto tento ústavní zákon nemůže být nahrazen obyčejným prováděcím zákonem, v tomto případě pandemickým zákonem. Poslanecký klub SPD udělá opět maximum, aby tato vládou předkládaná novela nebyla schválena. Pandemický zákon omezuje základní svobody, například svobodu podnikání. Je pro nás naprosto nepřijatelné, aby i po 28. únoru 2022 Ministerstvo zdravotnictví mělo příležitost regulovat hospody, provozovny a základní a střední školy podle svého vlastního uvážení. Navíc se má podle novely také rozšířit okruh zařízení, které vláda může omezit. Opatření mohou dokonce nově vydávat nejen Ministerstvo zdravotnictví, ale také Ministerstva obrany a vnitra. Navíc bude možné obecným mimořádným opatřením stanovit plošně jakousi samokaranténu všem lidem, kteří mají pozitivní antigenní test anebo se vrací z zahraničí z nějaké rizikové oblasti. Přičemž tzv. Riziková oblast v návrhu není ani blíže specifikována. Znamená to de facto, že jsou i třeba pomocí SMS na jednotlivce zacílená razantní omezení svobody, jako je povinnost žít odděleně od ostatních osob. To je zcela nepřijatelné. Nikde například není zákonem upravena povinnost být držitelem mobilního telefonu. Nikdo nemá povinnost mít u sebe neustále mobilní telefon a číst SMS zprávy z neznámých čísel, což se netýká pouze našich seniorů. A výhrad k pandemickému zákonu máme samozřejmě mnohem více. Podle SPD se jedná v případě o přijetí pouze o jinak pojmenovaný nouzový stav a to je pro nás zcela nepřijatelné. Vláda Petra Fialy, což je koalice ODS, STAN, KDU, ČSL, Pirátů a TOP 09, chce tímto zákonem zavést covidovou diktaturu. Fialová vláda tvrdila, že bude v případě pandemie postupovat jinak než Babišova vláda, ale zatím s ničím novým nepřichází. Není schopna řídit stát v době krize stávající legislativou, například zákonem na ochranu veřejného zdraví anebo krizovým zákonem. Pojďme k druhému tématu. Hnutí SPD je pro okamžité zrušení plošných protiepidemických opatření, souvisejících s onemocněním COVID-19. Prosazujeme ukončení diskriminace neočkovaných. Masivní testování ve školách a firmách je v současné době neopodstatněné, zcela nesmyslné a stojí nás všechny i nadále 3 miliardy korun měsíčně. Některé země jako Irsko, Španělsko, Velká Británie rozvolňují protiepidemická opatření bez ohledu na šíření omikronu, a u nás se stále vláda ke slibovaným rozvolněním zatím neodhodlala. Kompenzace za ušlý zisk podnikatelé také stále nedostali. Museli zavřít kvůli vánočním trhům a doposud nedostali nic, přestože zákaz přišel během několika hodin. Stejně na tom jsou gastronomické podniky, které museli zavírat ve 22 hodin. Státu tak hrozí další žaloby a vláda Petra Fialy nekoná. Je zřejmé, že pravým cílem testování je co nejdelší udržení příjmů z takzvaného covid biznisu a pokračující teror vůči českým občanům, kterým jsou zatíženi zejména zaměstnavatelé a učitelé. Vyzýváme vládu, aby přestala prosazovat totalitní pandemický zákon,
aby skončila diskriminace neočkovaných a aby konečně začala řešit enormní zdražování všeho kolem nás a řešila věci, které občany skutečně pálí. Pojďme k třetímu dnešnímu tématu. Vládní koalice se chová nedemokraticky a blokuje projednání našich návrhů zákonů, které by pomohly lidem. Sněmovna hlasy poslanců koalice Spolu, což je ODS, KDU, ČSL a TOP 09 a Pirátů a STAN, zamítla projednat v takzvaném opozičním okénku návrhy tří zákonů z pera SPD, a sice zákon o referendu, zákon s pracovním názvem Můj dům, můj hrad, posilující bezpečnost občanů, a také zákon o zdanění nadnárodních korporací, podnikajících na našem území, které vyvádějí každoročně z naší země ve formě zisků a dividend 100 miliardové částky před zdaněním. A to bez jakýchkoliv podmínek, například investovat alespoň jednu korunu ze svých miliardových zisků zpět u nás v České republice. Vládní koalice taky nadále dokazuje, že je probruselská a proti demokracii, protože její poslanci opakovaně odmítají zařadit na jednání schůzí sněmovny naše návrhy zákonů prospěšné občanům České republiky. A na jejich projednávání byly politické dohody v rámci grémia stávající sněmovny. Pojďme ke čtvrtému tématu. Vládní koalice není schopna projednat ani své vlastní klíčové zákony, jako je například zákon o státním rozpočtu. Vláda neřeší zdražování a další problémy lidí. Od doby první schůze sněmovny v nynějším volebním období je nyní na pořadu již devátá schůze. A doposud bylo na stávajících schůzích z 83 bodů projednáno pouhých 16 bodů, které předložila vládní koalice. Vláda Petra Fialy stále ještě neprojednala a nepředložila do sněmovny zákon roku, zákon o státním rozpočtu na rok 2022. A země je tak i nadále v rozpočtovém provizoriu. Tudíž většina rezortů nemůže provádět platby na případné investice a nákupy, protože mohou čerpat pouze 1/12 z loňského rozpočtu každý měsíc. To je pro SPD zcela nepřijatelné. Tato vláda neprokazuje schopnost předkládat včas zákony pro lidi. Například řešení drakonického zdražování energií, zdražování potravin, krotit inflaci a navrhovat kompenzace pro osoby a živnostníky postižené vládními chaotickými opatřeními kvůli onemocnění COVID-19. Poslanci vládní koalice následně nejsou schopni tyto návrhy ve sněmovně prosadit a schválit. Tato vláda není vládou odborníků a proto by měla podat demisi a skončit. Tady k tomu rozpočtu bych ještě rád dodal, že standardně, a to i ve volebním roce, se státní rozpočet přijímá na konci toho předešlého roku, pro ten další rok. Vláda Petra Fialy, ta pětikoalice, celý loňský rok, ta pětikoalice ještě nebyly ve vládě, říkali, že jsou připraveni vládnout, jak programově, tak personálně. Vidíte, že obelhali lidi. Nejsou schopni vládnout ani programově, ani personálně. A to, že ani v lednu nepředložili rozpočet, to znamená, Česká republika nemůže provádět platby na případné investice, které jsou ale nutné k tomu, abychom se proinvestovali z ekonomické krize, tak to je opravdu fatální selhání. Nemají připraveného vůbec nic, jsou úplně bezradní. A tady musím poznamenat situaci médií, protože tohleto, kdyby udělal kdokoliv jiný, kdyby to udělal Okamura, tak prostě už jsem dávno na pranýři a už mě tady média každý den na titulních stranách už mě vyzývají demisi. Ale tahle ta vláda, přestože selhává úplně každý den a nemají vůbec nic připraveného, jediný zákon pro lidi tady ve sněmovně nepředložili. Jenom korespondenční volbu a pandemický zákon v podstatě. Tak média ji nechávají úplně v klidu. To přeci je úplně šílený. A kde je premiér Petr Fiala? Teď o něm není vůbec vidět ani slyšet. Stejně v klidu asi užívá víkendů, místo aby tady řešili zdražování energií a potravin. A lidi jsou z toho už úplně zoufalí. A já teda musím říci, že ten výkon je mimořádně slabý. A jenom doufám, že to občané skutečně vidí, protože každý měsíc musíte platit předražené složenky, ale vláda už má ve 4 měsíce po volbách a nic se neděje, nic. Jenom si rozdělili pašalíky, přidali si pašalíky, jak víte, obrovské vícenáklady navíc, ale na občany čas vůbec nemají. Pojďme k pátému tématu.
Nesouhlasíme s rozmisťováním vojáků NATO a českých vojáků u hranic s Ruskem. NATO, USA a vláda Petra Fialy podporují svými kroky eskalaci možného válečného konfliktu. Hnutí SPD nesouhlasí s darem české vlády Ukrajině ve formě 4000 kusů dělostřelecké munice v hodnotě 37 milionů korun, který minulý týden schválila vláda premiéra Petra Fialy z ODS. Tento takzvaný dar není symbolem solidarity a zároveň není ani v zájmu občanů České republiky, ale je to i jasná podpora eskalace případného vojenského konfliktu. Výzbroj a munici zasílají na Ukrajinu státy NATO, které jsou geograficky od Ukrajiny nejvzdálenější – USA, Kanada, Velká Británie. A česká vláda se k ním na rozdíl od většiny států Evropy přidala. Česká republika je pouze jedna z mála zemí, která výzbroj na Ukrajinu zasílá. Ostatní státy Evropy jsou v této věci velmi zdrženlivé a posílají na Ukrajinu maximálně vojenské helmy anebo polní nemocnici na ochranu nebo zmírnění hypotetických ztrát. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky na tiskové konferenci pro západní novináře v pátek řekl, že v současné době k další eskalaci situace na ukrajinsko-ruské hranici nedochází. Prezident USA Joe Biden následně ale vystupňoval napětí ohlášením záměru vyslat na východní křídlo státu NATO další jednotky. A naše servilní probruselská vláda, to znamená vláda Petra Fialy, tento návrh podporuje. Maďarsko přitom nepovažuje za účelné rozmisťovat na jeho území další síly NATO. Hnutí SPD s tímto postojem Maďarska souhlasí. Podle SPD pod kotlem přitápí NATO, USA a naše vláda v čele s premiérem Petrem Fialou z ODS, ministrem zahraničí Lipavským z Pirátů a ministryní obrany Černochovou ODS a dalšími, kteří nás chtějí zatáhnout do nebezpečného válečného konfliktu. Je potřeba celý problém řešit diplomaticky, mírovou cestou a nikoliv ho dále akcelerovat. Jednou z možností řešení deeskalace napětí může být i závěr z pondělního jednání Rady bezpečnosti OSN. A pojďme k poslednímu dnešnímu tématu. Dnes je to trošku delší, ale myslím, že těch témat je celkem, že jsou to zajímavá témata a je dobré je okomentovat. Tak poslední téma. Odmítáme politický bojkot olympijských her v Pekingu. Naši sportovci si zaslouží podporu české vlády. Vláda Spolu, to znamená ODS, KDU, ČSL a TOP 09 a Pirátů a STAN minulý týden deklarovala politický a diplomatický bojkot olympijským hrám v čínském Pekingu, které začínají tento týden. K diplomatickému bojkotu olympijských her se rozhodli přikročit například USA, Británie, Kanada nebo Austrálie. Evropská unie sice jednala o tom, že by se jako celek k diplomatickému bojkotu olympijských her připojila, ale nedospěla k souladu. Takže ze států Evropské unie, které na olympijské hry nehodlají vyslat vládní představitele, zbylo například Dánsko, Belgie nebo Litva. Rozhodnutí odůvodnili porušováním lidských práv v Číně. Mezi představitele evropských států, kteří ale naopak potvrdili účast, je například řecký premiér Mitsotakis, lucemburský velkovévoda Jindřich, monacký kníže Albert a také polský prezident Andřej Duda. Hnutí SPD v tomto souhlasí s názorem prezidenta Miloše Zemana, který je zásadně proti zneužívání olympijské myšlenky pro politické cíle. Naši špičkoví reprezentační sportovci jsou přitom schopni udělat pro propagaci dobrého jména České republiky na těchto olympijských hrách více než celé ministerstvo zahraničí věcí vedené nekompetentním pirátským ministrem Lipavským. Jsme v SPD přesvědčeni o tom, že sportovci si zaslouží podporu vlády. Jedná se o vyvrcholení několikaleté přípravy našich sportovců a v mnoha případech i o vrchol jejich sportovní kariéry, kterou nesmí omezovat ideologie a politika. Hnutí SPD přeje našim olympionikům na těchto olympijských hrách sportovní úspěchy. A tady bych chtěl dodat, že je opravdu tristní, a už to slyšíme i z diplomatických kruhů, jak na českém ministerstvu zahraničí pracují profesionálové, pracují tam odborníci, ale jsou zoufalí z toho nekompetentního vedení ministrem zahraničí za Piráty Janem
Lipavským. Je to opravdu neuvěřitelně šílená situace, že člověk jako pan Lipavský, který v životě nic nevedl, ani se nevěnoval diplomaci, ani se nevěnoval zahraničním věcem, tak v podstatě vede tímto způsobem zahraniční politiku České republiky. V podstatě vidíme, že o něm ani není pořádně slyšet, kromě toho, že chce posílat vojáky na Ukrajinu, naše vojáky na Ukrajinu, ale že by něco pozitivního udělal v diplomacii pro Českou republiku, to jsme vůbec neslyšeli. Ani neuslyšíme, protože ten člověk na to prostě profesně nemá. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám úspěšný týden, přeju, ať se vám ve všem hezky daří, dnes to bylo delší a těším se s vámi znovu co nejdříve naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu.